Krásný den, já vás vítám u dalšího videa. Zkusila jsem hodit pardon, zkusila jsem hodit filtr takhle jako na tu kameru. Ono to má udělat tak jako víc světla, tak jako vypadá to tak zajímavě, možná to tak nechám, vypadá to dobře. Sice mi to dělá trošku jiný, tak jak si odstín vlasů možná, ale vypadá to dobře. Mám tady asi čtyři věci ze Shein, pak asi tři věci ze Sinsay, teď si nejsem úplně jistá, kolik vlastně jich tady je, a pak asi taky nějak čtyři věci, pět možná z HM-ka, jsou hlavně pro mě, ale mám tady myslím i nějak tři věci nebo něco pro Petra, pro Filipka, tak vám to rovnou taky můžu ukázat. Takže jdeme na to. Řekla jsem si, že začnu úplně asi tím nejextravagantnějším. A to je ze Shein. Tahle kabelka. Jako, vím, co si asi teďka říkáte, jako, co to je, ale mně se tam pro ty třešinky tak strašně líbily, že jsem řekla, že tohle tam prostě nemůžu nechat. Takže jsem si ji objednala, stála, myslím si, 340 korun, nejsem si úplně jistá, nějak 340 korun. A když tak já vám tady zase dolů budu psát ceny a můžu vám do popisku rovnou hodit odkazy nebo nějaký čísla toho produktu, pokud to ještě bude skladem a pokud to najdu. Takže tahle tak. A máte jako květinku, kterou když otočíte, tak se vám to otevře. A ještě je k tomu takovejhle páseček a ještě je k tomu takový řetízeček, jak kdyby s třešínkama. Já jsem to teda ještě nerozdělávala. No, přemýšlím, jako, jestli je to řetízek na kabelku, nebo... Tak to je fakt parádní. Jako asi bych to dokázala možná představit nějaké dát na tu kabelku. No, jako vypadá prostě fakt jako hezky. Mně se to tak strašně líbí, že jsem si jako fakt nemohla prostě pomoct. Samozřejmě je to takový, že to není ke všemu, jo. Prostě není to k moc outfitům, ale na druhou stranu já takhle moc ani kabelku třeba nenosím. Většinou prostě, když chodím s Filipem, tak nosím baťoch nebo nějakou velkou tašku nebo něco. Tohle je fakt prostě peněženka, mobil, klíče a odcházím. Jo. Ale my vlastně s Petrem půjdeme, já přemýšlím za jak dlouho, za 14 dní zhruba. Zhruba za 14 dní, 2-3 týdny max. Tak jdeme na, u nás se tomu říká prostě čoch. Jo, občas mi někdo v komentářích napíše, jak můžeš říct místo toho slova takový slovo a tak, ale prostě každý bydlíme v jiné části republiky a prostě každý tomu říká jinak, jo. Třeba mrazák a mražák, to mi přišly asi nejčastější komentáře. Samozřejmě, když píšu, píšu normálně mrazák, ale prostě, když se bavíme doma s Petrem, tak si řekne mražák. Jo, takže tak. Takže, abych to zase dlouho nepokecávala, první produkt, kabelka. Je mi jasný, že to není každýho styl, určitě mi napíšete, že tohle jste nosili, když vám bylo pět, je mi to jasný, ale prostě nemohla jsem to tam nechat. Takže tak. A asi teda rovnou budu pokračovat se Shein. Pak jsem teda tam vzala asi plavky. A vzala jsem si takový s hodně vysokým pasem. Vypadají teda fakt jako velký, ale oni jsou fakt jako pevný. Takže já když to na sebe natáhnu, tak jsou mi takový jako akorát. To vám teda asi na sobě ukazovat nebudu, na to teda odvahu nemám. A ještě jsem si k tomu vybrala vršek. Takový jako křiklavě zelený, ale taky mi to přišlo moc pěkný. Je to na zavázování za krk a víceméně prostě takhle. Jo, nebo vám tady hodím aspoň fotku třeba toho vršku, jo, ten je takový zajímavý, ono takhle nejde moc vidět, jak to vypadá. On teda měl ještě víc spávky, já jsem si je vyndala, protože ono je to fakt jako na, upřímně,
Hodně velký prsa, jakože moje prsa bych tam nadspala třikrát. A ještě když tam byla ta vyspávka, tak jsem vypadala, jak kdybych si ty prsa fakt jako přifoukla, nebo balonkem, nebo dala tam balonek, nebo prostě já nevím, jo. Takže to vypadalo fakt divně. A ten spodek i vrch dohromady si myslím, že to stalo 250. Já jsem to teda, nebo já jsem, počkejte, já jsem to vlastně brala zvlášť, já jsem to brala zvlášť, ale myslím si, že dohromady to bylo zase nějakých dohromady 250 korun. Zase tady bude někde nějaká cena nebo odkaz nebo něco. Tak, v rychlosti jenom takhle a ten vršek těch plavek. Vypadá moc pěkně, tady tohle je takový zajímavý, jako úplně moc to nechápu, ale když se to takhle hezky zavážu za krk, tak to vypadá moc pěkně. A vyndala jsem z toho teda ty vycpávky a vypadá to aspoň trošku jako normálně. Ona si to klidně takhle můžete ještě různě prostě postahovat, jo, můžete si to udělat jak chcete prostě. No a potom poslední věc ze Shein. Taková jako, je to bodíčko, jo. A kdo koukáte už pravidelně na moje holy oblečení, tak víte, že já prostě nekupuju třeba věci z polyesteru a tak. No, takže teď jsem udělala výjimku, protože tohle bodíčko, podle mě, já si myslím, že stálo 90 korun. Já jsem je tam viděla ve výprodeju, fakt takovýhle prostě béžový, takový a hodně odvážený. Fakt jako hodně odvážný, jo, co si budem. Vypadá fakt pěkně, normálně je to tady takhle nezaprutí mezi nohama, jsou tam tři knoflíčky, jo, tři knoflíčky. Takže, jako vypadá to fakt moc pěkně. Sice moje prsa nejsou úplně jako pevné a úžasné, jak vypadají všude na všech holkách na internetu, ale i tak jako mi ono ty prsa to tak jako obepne a trošku přicucuje, prostě jo, a nevypadá to tak hrozně. Takže to byly teda čtyři věci ze Shein. Potom HM-ko mělo totiž zase výprodeje, takže jsem neodolala a třeba jsem tam ulovila tuhle podprsenku a tahle je, ona je taková když celá krajková, mně se líbilo, že ona takhle vzadu má taky krajku. A stála asi 110 korun ve slevě. Takže to jsem říkala, že tu prostě jako musím jako mít. Má takový fakt tenulinký výcpávky úplně akorát. A já mám prostě ráda styl takových podprsenek. Já nemám ráda takový jako vycpaný prostě a jako, já vím, že teďka je asi moderní, jako čím větší prsa, tím líp, protože se je každý nechává zvětšovat, ale mě to všechno prostě nepřirozený, jo, že třeba holka hubená jak prst a má prostě obrovský umělý prsa, mně to přijde strašně nepřirozený a takový, nevím, no. Jo, vidíte, já jsem to nedopověděla s tím kýlkem, nebo s tím bodičkem, tak že je to teda polyester elastan. Protože naší jinou, jako nějakou bavlnu jsem tam taky našla, ale už to byly fakt ceny i třeba dražší než v HM-ku a to jsem si říkala, jestli mi nechce za to dávat. Takže jsem si řekla, že když to stojí 90 korun, že to risknu. A teda řeknu vám, že to, jako ta kvalita, na to, že je to polyester, tak to není tak zas tak hrozný. Já totiž jsem si objednávala právě i z HM-ka jedno bodíčko, který teda taky byl polyester, tak jsem si řekla, že to vyzkouším, už tak je vrátím. A ten polyester to bylo strašný. Tak já už ty, co budu posílat zpátky, mám teda tady zabalený v krabici. Ale aspoň bych vám mohla ukázat, co jsem vybrala. Ale prostě je zajímavé, že když jsem objednávala měsíc zpátky, tak jsem si brala všechno XL a bylo mi to velký. A teď jsem si teda brala tak nějako mix L, XL a XL i L, většina byla prostě malá. Takže jich potřebovala 2 XL. Takže já to prostě vůbec nechápu, co, kde se stala chyba. No a potom jako další profildy z HMK, takový úplně obyč triko, protože on má spotřebu trik jako hroznou, on furt někdy na sobě něco kýdne. Teďka třeba u rodičů hromada jahod malin, takže on prostě furt na sobě nějaký jahody, maliny a tak. Potom takováhle košila. Byla taky ve slevě, myslím, za 120 korun. To tričko bylo asi za 50, fakt jako levný. A obojí je teda bavlna, i triko, i košile. A právě mi ta košile přišla taková hezká. Asi půjdem totiž ještě na oslavu narozenin,
tak jsem si říkala, aby měl něco takového trošku jako lepšího než trika jenom s dinosaurama. A jo, bavlna, no. Ale je to taková trošku silnější bavlna. Zase kdyby měl nějaký extrémní vedro, tak si zase myslím, že by mu v tom bylo vedro, no. No, potom, co tu mám dalšího? Potom pro sebe jsem si vzala takovouhle černou mikinu. Je fakt černá, obyčejná, krátká, je tam napsaný love. Bylo to 60% bavlna, 40% polyester. A jako není to zase tak hrozný, jde prostě poznat, že je tam víc té bavlny, ale jako furt to není úplně, víte co, bavlna, ale mě to nevadí. Ono, já jsem chtěla nějakou takovou mikču, nějakou kratší. Skrz to, že já nosím teďka hodně ty moje vysoké kalhoty z HMK a třeba když je trošku chladnějc, tak já prostě k tomu nosím hlavně džísku. Ale prostě víte co, tu džísku nosím furt a furt ten outfit je vlastně stejný, takže jsem chtěla něco, s čím bych to mohla kdyby vyměnit, něco takového kratšího, protože dlouhé mikiny se k tomu nehodí. Takže právě jsem si říkala, že by se to k sobě mohlo nějak hezky hodit. Pak tu mám černou mikinu z HMK, taková krátká, ale mně se to právě hrozně líbilo. Pro představu, teďka mám na tom šaty a myslím si, že to nevypadá vůbec špatně. Já vás dám trošku níž, aby to šlo vidět. Koše si nevšímejte, tam má skládaný v oblečení. Ale myslím si, že to nevypadá ani špatně, kdybych si to přehodila přes nějaký šatky nebo něco. Ne, mi se to právě hrozně líbilo, nebo právě když si vezmu nějaký ty vyšší kalhoty, tak si to takhle přesto dát, že to vypadá líp. Já právě takovou krátkou mikinu žádnou nemám a přišlo mi to jako, že hlavně ta černá se bude hodit ke všemu. Takže to jsem si řekla, že to si nechám a i kdyby, tak v tom můžu chodit třeba doma, no, při nejhorší. Úplně nejlepší kup z HMK. Normálně děcka, koupila jsem si a overall. Ale hele, jako takhle teďka nic neuvidíte, jo. Prostě overall, má tady volánky, je dlouhatánský až po zem. A záda má takhle na zavázání s touhle mašty. Složení je bavlna a len, mám takový pocit. Nebo bavlna a viskóza. Já se teďka mrknu. Ale prostě oni ho měli ještě v takové červené barvě. A já jsem si říkala, to mi stejně nebude, jo. Protože já jsem prostě malá, takže mě pravidelně je mi všechno prostě dlouhý, jo, nebo prostě v tom vypadám jak krteček v kalhotách, jo, prostě. No, jo, je to teda 55% viskóza a 45% len. No, ale pak jsem objevila teda ty overaly v černé i v červené. A já jsem si teda ze srandy objednala oba, jo. Já vám teda rovnou ukážu i ten červený, takováhle prostě červená barva. Zase to má ty volánky a zase to má prostě na zavázání a na záda, ne. A tak já říkám, tak ze srandy si objednám oba. Vzala jsem si červený v L-ku a černý v XL-ku. A říkám si, stejně mi bez tak ani jeden prostě nesedne, budu v tom vypadat divně. Ale víte co? Mně se to tak extrémně líbí, že já se teď nemůžu rozhodnout, jestli si mám nechat červený nebo černý. Prostě nevím. Protože mně přijde, že ten červený je takový tím, že je to L-ko, tak je takový obtáhnutý a přijdu si v tom taková jako, nechci říct jako úplně sexy, ale prostě, že mi to fakt sluší, jako že fakt si řeknu, prostě sluší mi to. A přijde mi to super třeba na nějakou večeři a víte co? Klidně bych si k tomu vzala možná i tu kabelku, protože víte co, furt je to červená k červené a tahle je taková jako béžová, takže kdybych si k tomu červenému overallu vzala, no béžové boty nemám, mám bílé boty, mám takový bílý, vlastně ještě svatební bílé boty mám. Takže bych si k tomu vzala takovýhle bílý svatební boty a vůbec by to nemuselo vypadat jako špatně, akorát prostě problém je v tom, že nevím, jestli bych oba dva jako vynosila. Ten černý je teda zase volnější, ale zase je takovej jako, že se dá skombinovat s víc věcma, dá se k tomu vzít víc věcí, ale prostě furt mi jde o to, že nevím jako kam bych, jestli bych dva unosila. Asi to není úplně outfit na hřiště a přece jenom zase tak často nikam jako nechodíme,
A jako co, přemýšlím, kam chodím nejvíc, k doktorovi. Jo, a s Petrem spolu jako jdem někam jednou za x týdnu měsíců, jakoby, jo. Takže právě nevím, no. Každopádně, teďka vám tady vložím obě dvě ukázky, jak černýho, tak červenýho. A asi když teda tohle video vyjde, tak já už asi budu vědět, který si nechám, který ne. Ale prostě já fakt přemýšlím, že si nechám oba. Že prostě si říkám, že bych to třeba mohla vynosit potom i zas třeba na jaře, na podzim, že bych si k tomu třeba vzala džísku, nebo já fakt nevím. A hlavně oni teda byli ve slevě. Za 551 mám takový pocit, normálně stojí 900 nebo 950. Takže jsem říkala, že to zkusím, no a teď nevím prostě který, takže help. Tak a teďka to nejlepší bych řekla. Jako první zde mám teda červený overall. Mně se hrozně líbí, že je takovej upnutější, že jako i když já jsem silnější, tak tu postavu to udělá tak nějak jako normálně, že vás to ani ne, nějak neudělá víc tlustou ani nic, prostě to tak jako hezky zvýrazní prostě postavu takovou jako má, ať už hubenou, silnější, to je jedno. Tak to se mi právě líbí a strašně mně se i líbí tady to zavazování vzadu. Ono teda já si tu mašlu úplně hezkou sama neudělám, takže to by mi musel vždycky někdo asi zavázat. Ale prostě se mi to tak jako líbí a hlavně to vůbec nesjíždí. Ty volánky jsou takový jako romantický prostě. Všeobecně bych tady ten červený si radši vzala někam, třeba na nějaký rande, na večeři nebo tak. A fakt se mi líbí. Vám, že ho vidíte celý, skoro. Jo, fakt jako vypadá moc pěkně. Fakt se mi strašně líbí. Ta guma tady, ta je úplně super. Vypadá moc pěkně, takovej hezký na tělo. Úplně fakt parádní. Jediný co, tak prostě pod to asi pod prsenka ne, ale i tak si myslím, že ty prsa v tom nevypadají nějak divně, prostě prsa. Tak to bych řekla, že je taková prostě všeobecně nevýhoda overallu, jo? Že prostě si to fakt musíte sundat úplně celý, jo? Když jdete na záchod. Ale jako... Mně se to líbí, no. Jenom prostě si myslím, že se to úplně nedá tak kombinovat jako ten černý, který vám teďka ukážu. Takže co myslíte? Já si myslím, že mi sluší. Teď tady máme černý, jo? Takže co myslíte? Jo, jako mně se taky líbí. Je teda takovej volnější, jo. To můžete asi vidět, protože ten červený bych řekla, že je takhle nějak upnutý, takže ten volnější je, teda ten černý je takhle takový jako volnější, ale jako třeba tady mi to nepřijde, je to právě takový fajn volný. Ten červený je tady takový trošku, trošku víc na tělo, ale třeba zase tady je na tom břiše. Zase si říkám, že zase, když se člověk víc nají třeba, tak tím, že je to takový volnější, jak vás to nebude nějak jako pnout. Protože zase mi přijde, že ten červený je možná přes to břicho možná trošku víc upnutý, tak zase, když se víc najím, tak to bude hodně hezky vidět. Takže já vůbec nevím, zase má zavázání na záda. Jo, zase by mi to musel někdo zavázat. Takže já vůbec nevím. Černý, červený. Zase tenhle mi přijde, že je taková klasika, hodí se prostě ke všemu, protože černá je prostě černá. Ale zase ta červená je prostě... Mně se líbí vůbec, já si... Hele, já si je asi fakt nechám oba. Sice nevím, jako kam je vynosím, ale já prostě se nemůžu ani jednoho zbavit. Fakt ne, jako... Já fakt nevím, kterýho se mám zbavit. Jako ale zase je pravda, že teoreticky se tohle dá nosit i třeba na jaře nebo na podzim. Když by bylo nějaký větší teplo trošku, že bych na to třeba mohla vzít džísku nebo nějaký přehoz prostě. A jako teoreticky to můžu nosit, i když bude chladnější, jo, že to nemusí být jenom prostě na teplý dny. Jo, takže nevím, no. Ještě dvě věci. Jedna je teda ještě pro Filipka. Takovýhle plavky s dinosaurama. Vypadají moc pěkně a jim mu hezky sednou. A hlavně jsou tam dinosauři, že jo? Takže Filipek je spokojený. No a potom pro Petra. Tak pardon, tak to už je ze Sincej. Takže jdeme na Sincej. Petrovi jsem tam brala obyčejnou jednobarevnou černou košili.
Na tom asi taky nic moc nevidíte. Jsou tady kapsy. Ale víte, co mě zaujalo? Že je to prostě nějaký jako styl, nebo jak bych to řekla, resort, jo. Že to není prostě žádná košile do jakoby k obleku nebo něco, ale je to fakt taková, kdyby volnočasová košile, kterou si může vzít i prostě třeba ke kraťasům nebo tak něco. Tak to mě zaujalo a je ze 100% viskózy a byla ve slevě asi za 180 korun. No a pak to mám poslední dvě věci, ty jsou pro mě ze Sinsay. Obyč černý tričko. Ono teda má být těhotenský, má tady mít takový řesení a že to právě mělo být tak jako hezky nařesený přes to břicho, ale nevím, je to takový nějaký, ale je to prostě obyčejný triko, který využiju. Stálo asi 90 korun, takže to si nechám. A potom obyč černý triko, to si myslím, že se hodí úplně ke všemu. Ono právě mě se líbilo, že to má takový lehce řasený. Ono teda to má být jakoby, teda já potím mám ten overall, jo? Takže to bych pod to normálně neměla. Má to být jako těhotenský triko, nebrala jsem to z důvodu těhotenství, ale mně se právě líbilo to řasení na těch bocích a bylo bavlněný a bylo jenom za 90 korun, nebo fakt do stovky si myslím, že stálo. Tak jsem si říkala, že černý triko se prostě nestratí. A taky se mi líbilo, že to má takovej trošku jako delší rukáv, jo? Že hodně často mám fakt trička, když mají krátký rukáv, třeba takto a tohle se mi právě strašně líbí, že je takový dlouhý. Takže to si nechám stopro. No a pak poslední kousek ze Sinsay, tak mám kraťasový overall. Normálně výstřih, takhle na kraťasy a vypadá to moc pěkně. A tady ještě v tom výstřihu, tak je tam takhle knoflíček, na který si to můžete takhle zacvaknout, aby ten výstřih prostě nebyl tak obrovský, no. A vypadá fakt moc pěkně. Mrknu na složení, mám takový pocit, že to byla viskóza s bavlnou. Je to 100% viskóza. Mně se právě líbilo, že je takový jednoduchý a hlavně je fakt z takového strašně tenkého materiálu, takže do nějakých fakt extrémních veder je to úplně super. Fakt jako prostě obyčejný, jednoduchý, super prostě. A teda tady to má ten knoflíček, ono to můžete rozepnout. Mi přijde, že jako, nechci říct, že ten knoflíček nedrží, nebo to není ani knoflík, to je spíš takový druk. A přijde mi, že je prostě takovej, jako že tam drží tak jaksi moc malinko, jo? Takže to maximálně jako taková nevýhoda, ale jinak úplně... Menší update k tomu overallu. Jsem teda nemocná, proto mluvím tak divně. A vlastně tady ten cvoček, utrhlo se mi to po jednom vzítí ven. Nevím, možná jsem za to nějak zabrala, nevím, ale prostě najednou se mi to rozlítlo. Takže to zkusím reklamovat, normálně poslat to zpátky, protože fakt jako po jednom nošení, aby se to utrhlo, to mi přijde, že jako ne. Sice nestalo tak moc, ale víte co. Ono, já jsem to chtěla, kdyby zašít normálně nití a jehlou, že bych to prostě takhle nějak to, ale potom bych to zase nepřetáhla přes boky. To je výhoda v tom overalu, že si to můžete rozepnout, ten knoflíček nebo cvoček a hezky si to natáhnete přes to tělo, ale takhle, kdybych to zašila napevno, tak neříkám, že bych to úplně nepřetáhla, ale bylo by to fakt takový hodně na knop a mám strach, že bych to roztrhla, takže jsem se rozhodla, že ho prostě pošlu zpátky. Protože takovej kousek prostě nechci, ale jinak je strašně příjemný, vzdušný, jednoduchý a hezký, ale ten druk prostě ne, no. A ještě jsem zapomněla ukázat takovýhle sluneční brýle ze Sinsay. Jsou moc pěkný a sedí mi, fakt úplně mi sedí. Takže a ještě jsem vám chtěla teda úplně v rychlosti, já vám to asi ani nebudu ukazovat na sobě, protože jsou to věci, co jsou mi prostě malý. A jedna, dvě jsou mi, myslím, nějaký obrovský, tak asi už to ani na sobě ukazovat nebudu, stejně se to nechávat nebudu, takže mi to přijde takový zbytečný, ale
Takže jako první, tady mám tyhle plavky jednodílny, jo. Mně se hrozně líbila ta barva, vypadají fakt hrozně hezky, mají takhle hezký záda, je to velikost XL a prostě je mi to malý. Jo, asi je to možná tím, že třeba jsou to plavky, je to silnější materiál, tak možná proto, ale jako já už jsem dlouho z H&M-ka neměla 2XL, já nevím. Jestli třeba o Vánocích jsem si brala 2 trička, o Vánocích jsem si brala 2 trička a brala jsem si 2XL, myslím. A byly mi takový docela volný a právě když si beru XL a jsou mi takový jako akorát, tak nevím, nebo jestli nějak změnili prostě parametry. No, potom jako další, vršek od plavek, obráceně, vršek od plavek, takový prostě jednoduchý, jenom takový pásek. A ten taky stál, myslím si, že 100, ty jednodílné plavky stály 200. A víte, jak mě štve, že jsem si normálně nevzala 2XL, jako. A zase, je mi to prostě vůbec to na sebe nemůžu dostat, zase je to 2XL, nebo pardon. Tohle je, pardon, tak tohle je dokonce 2XL a stejně to na sebe nemůžu dostat ten vršek a ty jednodílny jsou teda 1XL a stejně to prostě na sebe a nemůžu dostat. Potom zde mám takovýhle botky, já nosím 39, jsou to 39 a vůbec tu nohu do toho nenacpu, jo, takže a ani nějak jako nemám chuť si objednávat prostě větší. Potom tady mám to bodíčko, jak jsem vám říkala. A z toho polyesteru, tak ono je mi krátký, jo, prostě je mi krátký, když jsem to zapla mezi nohama, tak mi to docela pnulo a navíc ještě, jak je to polyester, tak je to fakt hrozný polyester a vůbec se mi to prostě nelíbilo. Potom jsem si tam brala takový bílý krátký tričko a to nevím, co je za velikost, jo, to je XL-ko. Ale to je tak krátký tričko, že já když jsem si je oblíkla, tak vám nekecám, normálně mi půlka prsou lezla ve. Jo, prostě fakt jako úplně kratulínky. Ale zase třeba na šířku dobrý, ale prostě na délku jako ne. A to nemám nějaký jako obr prsa. Potom jsem si tady brala šaty. Chtěla jsem takový jako, ani to není za krk, ani jako na ramena, prostě takový jako zajímavý, jo? Prostě takový zajímavý, prostě obyčejný černý, akorát se mi líbil ten vrch, jo, že je prostě takovej zajímavý. No a zase, je to teda XL a zase je mi to teda malý, takže to taky nic. No pak, tady mám, to ani nebudu vybalovat. Tady je mikina, je to teda XL, ale zase vlezla bych se do toho 3x, jo. Což je zajímavý, jo. Tady mám plavky XL a jsou mi malý. A tady mám mikinu XL a vlezla bych se do toho prostě 2x. No a pak tady poslední teda, to si teda taky nechávat nebudu. Tak, jsou to šaty, mně se teda strašně líbily. Mně se hlavně líbil takhle, ten výstřih, jo. A vlastně to břicho máte, jak kdyby kousek volný. Jako nevypadalo to zas tak hrozně, ale zase prostě mě přijde, že ta kytka přes ty šaty byla taková až moc velká a trošilinku, on to měl být len a viskóza, myslím, a nebylo to moc příjemný. Jako trošku mě to tak jako kousalo. Takže to jsem se rozhodla, že ty si teda jako taky nenechám. Takže tohle všechno vrátím. A pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte like, odběr, klidně i nějaký komentář. Upřímně, já fakt chápu, že to třeba není váš styl. Prostě normálně mi klidně napište, co se vám jako líbí, nelíbí. Mě to prostě jako nějak mě třeba neuráží, když mi třeba napíšete třeba Žany, myslím si, že tohle ti prostě nesluší. Mě to prostě neurazí, prostě chápu, že každý má nějaký svůj názor a na druhou stranu já taky říkám svoje názory, takže chápu, že mi řeknete vy svůj názor. Tak no, takže mějte se krásně, budu se na vás těšit příště a mějte se hezky, ahoj.